Takže právě si ponoříme ruku do kapaliny, aby pořádně zmodrala nebo sfialovila. Já nevím, co tady ty kapaliny s tím udělají, s tou kůží, teda jo, hlíčky. Ale dívejte se na to, protože jsem sám zvědavý, jestli se nestanu železným nebo zeleným mužem. Tak, čo? No tak, tam něco k tomu řekni. No. No tady to se vyrábí železná látka, železná látka. No to je vlastně první kapalina, která byla na našem světě. První kapalina na našem světě, tyjo, tak mi to ještě nějak přibliž, protože diváci chtějí vědět vůbec, čeho se to skládá, jestli je to nějaký H2O, nebo... No je to hliník, H2O, železo, všechno se to mixuje. No já si dám sluchátka, víš, do uší teďka, abych si pustil svou oblíbený snouky, jo. No dobře, takže čím začneme, jakou zkumavku? No, máme jich tady víc, no tak ty to rozveď. No takže tohle tady je větší, jak vidíte jich asi 6, no přibližně, tady jsem do toho dal panáky. A v tom je vlastně i vodka, jo, kousíček vodky, že si to můžeš napít. Pak si to můžu napít, nebo mi to něco udělá v hubě. No neudělá ti to nic, protože je to jenom čistá přírodní vodka. Pro přírodní lidi, no. Tak, jdeš na to, nebo co? No, já myslím, že ochlastat se můžeme dneska i zítra. No, fajn. No, jedna je teda větší. Všechny jsou teda z Ruska, jo. Přivez jsem to. A vyber si, do jaký to mám nalej teď. Nebo já si vyberu sám, no. Teď jsem v rukavičku, jako správný doktor. Jo. Páni, jdeme na to. Já jsem mu brejovičky taky. No, jsi šprt, tak musíš mít brejle. No, já tak to nájdu třeba do týle, už se nebudu rozhodovat, nebo se bojit tím na záchod. No. Ty to nájdu do týdla, jo, vidíš. No, vidím, no. Ale já už jsem slepý. No, pá to dobře, co? No, lej to tam pomalu, ať to nesteče na tvoji hlavu. Fakt. Když se to rýmuje, tak to povoluje. Všechno to taje. Tak. Teď se ťuknem, na zdraví. Cheers. No to takhle má být černý, víš, jsem s tou udělal Coca-Colu. No, jo a teď je to do modra, jako tu ty fruty. Ještě to je úžasný. No to víš, to mi kouzelní. Tak teď jo, zase naleju. Teď jo, jak dosti. Aby jsme byli dobrý tým. Ty jo, to se umí barvy. Ty jo, to je úžasný ličky, jo. To konzumuje normálně. A víš, jak to svítí, ty jo, to je jak zvědný válek. No, ty jo, ty efekty jsou úplně úžasný. Chvíle je to kola, no, pak je to, myslím, tutti frutti, pak je to juice, ty jo, nevíš, co v tom je vůbec. Za tyhle ty sajrejtky.